Hezký den, vítám vás u prvního dílu pořadu z archivu muzea. V něm se podíváme na zajímavosti z Vagonářského muzea a taky z prostředí zámku ve Studénce. Vedle mě stojí Bronislav Novosad, který je vedoucí Vagonářského muzea ve Studénce. Ahoj Broňo, vítám tě. Ahoj, zdravím tě taky. Nebo respektive ty vítáš mě spíše tady v těch prostorách, které máš na starosti. Dá se to tak říct. My se teďka nacházíme v místnosti, která je po bývalém fotografovi, který už tady není. Tady se našlo několik zajímavostí v té místnosti. Můžeš nám je trošičku představit, třeba začít u tady těch krásných dveří a stropů? Tak samozřejmě mohu to představit. Tato místnost je, zdá se, velice mimořádná, protože se zde dochovaly původní dveře, původní obložky, původní parkety. A tak, jak jsi zmínil, je to hlavně objev původní vymalby, která je spojená s tím posledním šlechtickým rodem, s rodem Blicheru. K té vymalbě se dostaneme, to se půjdeme podívat potom vedle do té druhé části té místnosti. Jak zajímavé je vlastně, nebo jak velký objev je, nebo objev, jak velká vzácnost je to, že se tady ty obložky dochovaly? No, řekl bych, že to je velká vzácnost, pokud vezmeme v kontext celý zámek jako takový, protože samozřejmě většina místních nebo i přespolních zná osud zámku ve Studénce. Každopádně tato část, ve které se nacházíme, je spojená s Adolfem Korompajem a dalším stavitelem a hlavně s rokem 1863. Takže toto je ta mladší stavební fáze zámku, ale pro nás je velice důležité to, kam se potom dostaneme, protože ve své podstatě zde můžeme začít ukazovat tu historii, která je spojena s tím nejvýznamnějším šlechtickým rodem, tedy s rodem Blicheru. Tady za námi jsou nějaké materiály vlastně k zámku ve Studénce. Mimo jiné tady vidím i vedutu. Ano. Jak se k ní vlastně Vagonářské muzeum dostalo, co na ní vlastně vidět? Tak tady ty materiály, které vidíme, byly připraveny pro takzvané odpoledne na zámku. Ta veduta sama o sobě je součástí sbírek Zemského archivu v Opavě. Je to veduta panství Studénka z roku 1737 a pro historii tady toho místa nebo pro poznání je zcela mimořádná, protože samozřejmě poodkrývá tvář tady této krajiny, tady této lokace. No a bude dalším předmětem bádání, protože samozřejmě existují popisy panství, hlavně z roku 1705, pozůstalostní řízení po hraběti Vrbnovi, které nám detailně popisuje celý ten zámecký areál. Abych nehovořil dlouho, tak co je zajímavé na té vedutě, je pouze jedna budova s komínem. S největší pravděpodobností se jedná o nejstarší vyobrazení zámku ve Studénce, tedy z toho roku 1737. Na ostatních materiálech, které jsou zde patrny, jsou ve své podstatě různé výřezy, ať již ze stabilního katastru nebo představení úžasné ledovny, která je zmíněna taktéž v tom pozůstalostním řízení, půdorysy zámku jako takového. To znamená materiály, které měly poodhalit, poodkryt takovou tu roušku takzvaného tajemství, které je spojeno se zámkem ve Studénce v rámci té komentované prohlídky, která proběhla v rámci toho sobotního odpoledne na zámku. Mm-hmm. Jestli teda můžeme jít podívat vedle, kde se vlastně odkrývá ta původní výmalba. Co se teda vlastně našlo pod tím znovu, pod tím nátěrem, který tady vlastně byl původně, jak tady ještě byl ten fotograf? Tak samozřejmě tady my jsme přišli v době, kdy probíhá takzvaný restaurátorský průzkum maleb, který provádí tady paní Svobodová. Vlastně vidíte sami, jak ten restaurátorský průzkum maleb probíhá, kdy poodkrývá jednotlivé vrstvy ve snaze najít tu takzvanou nejstarší. Já pomocí svého dřevěného ukazovátka ukážu, kde jsou ty největší vzácnosti, to je až v té horní části mezi těmi krámy, kde se podařilo poodkryt vlastně motiv dvou klíčů. A každý, kdo přijde na zámek, tak vidí v tom erbu Blicheru motiv těch dvou klíčů. Takže z tohoto pohledu je to jeden z úžasných nálezů, který prokazuje, že tato místnost byla vymalována v duchu toho posledního šlechtického rodu, tedy Blicheru. Samozřejmě potřebný čas na ten restaurátorský průzkum, který byl zahájen, bude podstatně delší. Vyjde z něho zpráva, určité návrhy na možnosti, jakým způsobem by se potom v této místnosti, která by v budoucnu mohla být nainstalovanou místností, historickým mobiliářem, jak se říká, posouvalo. Dá se říct, z kterého roku ta výmalba je?
Zase my můžeme říct prokazatelně, že je mladší než rok 1863, protože pokud věž byla dostavěna a předána v tom roce 1863, takže ta výmalba zřejmě následovala bezprostředně, protože jak bylo zjištěno, ta výmalba byla nanášena přímo na omítku. Takže zase nelze předjímat, ale bude to předmětem zprávy, která bude potom součástí závazného stanoviska od památkářů a dá se říct, budou probíhat standardní postupy, které v této věci probíhají. Ta výmalba a ty obložky a tak dále nejsou jediné zajímavosti, které jste tady vlastně zachovali. Jsou tady i další, ty jsou ale nahoře, takže se teda můžeme jít podívat nahoru, co se tady ještě našlo. Samozřejmě v této místnosti nejsou to jen ty obložky a jen ta výmalba, ale jsou to například i původní parkety, které můžeme typologicky zařadit do vídeňského okruhu vzorníků, ale jak jsi správně řekl, nyní půjdeme nahoru. Výborně, pojďme. V galerii Vagonářského muzea. Co teda všechno jste ještě tady na zámku našli, kromě dole teda výmalby a obložek? Takže hned kolem nás jsme obklopeni tím asi prvním, co bylo objeveno v tom zásypu, jsou to zbytky tapet, které pomocí novin, které tvoří podlepení, jsme byli schopni zadatovat zhruba do rozpětí let 1856 až 1883. Krásné zjištění, že motivem těchto tapet byla růže. Blicherové měli velký vztah k růžím. Možná návštěvníci nebo všichni znají takzvanou Blicherovou růži, která je spojena se zámkem z Raduní, ale taktéž kolegyni byly zjištěny další dva kultivary růží, které jsou s vazbou na šlechtický rod Radzivilu. To je předmětem bádání a dalších věcí. Ty záměry využít tapety, ty torza, jsou, protože časem chceme vytvořit z toho určitou koláž a další záležitosti, které okrášly tu místnost, kterou jsme již navštívili. Jinak tady na tom stolíku asi to nejcennější, které můžeme říct, co bylo objeveno, je tato stará krabička od Sirek, kterou ve spolupráci s muzeem ve Vsetíně bylo možno zařadit zhruba do poloviny 19. století. K tomu se bude vázat taky určitý příběh okolností. Dále jsou to kované hřeby, které tvořily součást zámeckých parket, takže taky určitá zajímavost. Vzorek terasa, vzorek původních torza z kachle, z kamen, které byly zřejmě v té místnosti. A každopádně pro dnešní malíře nebo pro lidi, kteří jsou takoví všeumělové, možná určitá zajímavost a to je tady ta stará štětka, která mohla sloužit těm tapetářům, anebo opravdu nechci použít výraz, k čemu mohla sloužit, protože kamarád uvedl úplně jiný důvod, ale ten nebudu radši ventilovat. Já si nezvím, kde se to vlastně našlo tady tohle místo? Které to bylo? Tyto předměty se našly v takzvaném zásypu. To je mezerní hmota, která tvoří výplň v podlaze, protože byly schváleny prostředky na opravu propadající se podlahy a samozřejmě prozíravostí a ve spolupráci se všemi tyto věci nebyly takzvaně odstraněny, ale uchovaly se pro ty příští generace a my věříme, že ten prozíravý přístup bude i nadále pokračovat v dalších součinnostech, které se pojí s zámkem ve Studence. Samozřejmě v rámci možností informujeme všechny dotčené, kterých se tyto věci týkají. To, co jsme teďka všechno během těch několika minut zmínili, je teda vše, co jste tady našli, nebo je tady ještě nějaká zajímavost, co by stála za zmínku? Samozřejmě není to vše. Je tady ještě jedna zajímavost, ale ta už byla podstoupena botanikům, protože v určité části se našly jakoby snopky, ne obilí, ale rákosiny, které jsou převázané provázkem. Je tam krášlená mašlička. To datování zase je zhruba 60. leta 19. století, ale je to předmětem určitého botanického zjišťování a dalších okolností, které se na to mohou zase nabalit. To se našlo taky v tom zásypu? Všechno se našlo v tom zásypu a samozřejmě mnoho lidí je spojeno
s určitou mytologií nebo pověrčivostí, proto se na půdách rozhazovaly peníze, aby se v tom domě drželo to bohatství. V zásypu byl nalezen veliký takový placatý kámen, je to vlastně droba, s tím, že můžeme přemýšlet, k čemu asi sloužil, ale někdy se takové kameny používaly, aby odstranili tu negativní energii. Každopádně je to velice nezvyklé, aby mezi škvárou zbytky cihel byl nalezený takovýto velký blok kamene. Ten je umístěn ve sklepních prostorách zámku. Poslední věc, poslední otázka. Co teda čeká ten zámek a vlastně jaký bude osud těch nálezů další všech? Na co se třeba návštěvníci potenciální můžou těšit? Návštěvníci se můžou těšit na cokoliv. Každopádně veškeré ty věci chceme samozřejmě využít v rámci zviditelňování zámku ve Studence, kdy věříme, že ten mráz, který nyní k nám přišel ze Sibiře a který takto vlastně doléhá neblaze i na interiéry této místnosti, bude časem vytlačen onou pohodou, která by měla být spojena s prostorami Vagonářského muzea a nejen muzea jako takového, protože Vagonářské muzeum je pohodové muzeum. Výborně, já ti děkuji moc krát za tvůj čas, měj se hezky a uvidíme se zase u dalšího dílu. Taky, ahoj. Ahoj. První díl pořadu z archivu Vagonářského muzea je za námi. Já vám děkuji, že jste se dívali a doufám, že se vám pořad líbil. No a příště se opět podíváme na další zajímavosti z muzejní sbírky. Do té doby, na viděnou.